tady vidět, co se tam děje. Hodíme to tam na ten prostředek, ne? Mhm. Když... No ale jo. Dáme to na prostředek celého toho zobáčku. Budeš to tam chtít do té špice, jo? Mhm. Když se nám to trochu posunulo dozadu. Chceš to tady nebo to posunout ještě víc, víc? Počkej, já ti to ukážu. Ale když to dáme sem. Nebo to chceš až do té špice? Já bych to spíš dal až do té špice, jo? Až do toho prostředku. Tak já to zkusím ještě. Takže posunout to ještě vidět. Ještě o kousíček níž. Tak, tady jako. Tak, no? Tak, tak. No chceš to chytit? Jo, ne, natáčí, to se zvládne. Ok. Tam je na běh. Co? Ten viník, on se lepí docela, víš? To je pech. Tak pánové, co jste vyřešili? Tak, máme to vyvrtané. To trošku ojehlíme. No, na těch různých jiných videích tam teďka do toho naprasí samořezný šroubek. Ale tam nechcem samořezný šroubek, takže to je tam jasný. Dáme normální metrický. To je co? To je petrolej. Když řežeš závit do hliníku, tak to musíš namazat petrolejem. Když tam dáš olej nebo něco takového podobného, tak on se ten závitník zalepí. S tím, co ten petrolej to namaže. Měl by to fungovat.
No, mám tohle ze šikma. Tak, chceš tam na ten imbusek dát i Loctite, lepidlo? A i na to lepidlo. Jo? Jo. To jsou ty čudlíky nebo co? Mhm. Jo, no, jo, to tento, to modrý, jo. No jiným doma nevládneme, takže modrý. No, to jsem trochu nedomyslel. To jsi to mohl dát do závitu a ne na ten šrubek. No, to je jedno asi. Tak. Vzadu nám to čumá asi nějak takhle, nemělo by to tam vadit, když tak to při nejhorším to ještě vyšrubujem. A zkrátit. Tam je vlastně ta... Tak, podej mi to. Počkej, to je hen. Jo. Tam. Tak, když se podíváš, jak to tady je. Tam má být... Tak, je to tím takhle dalším... Takhle ta pružinka. Tím dalším dopředu. Takhle. Okay. Máš to naopak. Jo, no asi jo. Tam. Já myslím, že z toho videa asi stejně nic nebude. Proč? Jo, to když to zestřiháš, jo, a vypneš komentáře, tak to bude fajn. To provlékáš až skrz toto, jo? Ano. Jo. Jo, namazal jsi to? Ne. Ne, můžem potom na to kápnout. Hej, co si mi to nejde, na těm, na tom mojem to šlo líp. Aby to pes do nohy. Pes do nohy, aby jste pes jebal do nohy. Ukáž, nechybí ne, tu na té pružince. Nechybí. Ne, tam nic. To mi připomíná, jak se snažil dostat tu segrovku do té brzdy, jak jsi tady dělal. Uh-huh. Byla radost to sledovat. Ale podařilo se. Podařilo se. A i na tom druhém kole tam to šlo prostě úplně. Víš co, já si to nejdřív chytnu tady na to. Tak. Takže to tam teďka zase nedám, co? Dáš. A nemá být naopak? Nemá být naopak, tam by nemá být jak zapřená, víš? Tam je ten zobáček, takhle tam má být na beton. Ačkej, já to zkusím. Jo, no. Z té druhé strany ze spoda, to, že by ti to někdo chyt. A nebo tak. Já za chvilku začnu být asi sprostý a to video nebude prezentovatelné.
To jo. Mám menší prsty, nejsou potřeba. To se vystříhne. Ty, já to pauznu. Pauzu jenom. A jo, to se takže teďka, teďka už to máme po asi dvou hodinách nasazování se nám to podařilo tam dostat. Jo. Takže teďka už tam můžeme dát zpátky tu segrovečku. Ne, dvě hodiny to nebylo. No to asi... Kolik? Na pět tak. Minut. Myslím, že teďka Jara bude nasazovat segrovku, tak to znova vypneme a... Blbečku. Tak. A to. Tada! Tada! Hezky. Takže to? To stačilo fakt jenom? Ty, pěkně. Super.